knížku prokázat. Opět problém. Já vám nevěřím. Přeceňujte důvěru. Já mám peníze, vy máte antrax. Dohodneme se nebo ne? Váhám. Prodám vám. Dostanete vám. Zabiju vás. Vy po mně půjde. Co dělat? Překupní. Drogy, zbraně, umění, jemu je to jedno. Všestranný muž. Vyslechnete mě nebo ne? Naším kontaktem byl do včerejška Artur. A kam se poděl? Byl jaksi umlčen. Dino je místo, kde všechny vaše potíže zmizí. Co? To říkal o ostrově Starý Sip. Proč jste sem s matkou přiletěli? Musíme získat sošku malého prince. To je totiž... Polinéské bůházky. Matku unesli, vole vám nevěří. Byl zapůjčen Spojeným státům, ale ukradli. Ne, jak to mě to nemůže jít jenom o tu sošku. Vykročili. O něco podobného. Vím, že to je zajímavé, aspoň mě neurážejte lhaní. Přijeli jsme se do malého prince, víc vám říct nemůžu. Tohle je lepší než lhaní. Holka pozná, když chce, to je instinktivní záležitost. Ale někdy nechce. Vezměte si třeba to auto za námi, pronásleduje nás už od hotelu. Vím to, ale nechci to vědět. Vím o něm celou dobu. Když bude v konečné vzdálenosti, nic se nestane. A když nebude? Nebojte se. Co teď? Teď už se můžete bát. Rychle, rychle! Jessa, pojď op. Jessa. A tam včera koupal si vyšlo třeba 12 parů. Já vím, říkám, když chtěl. Byly fakt za 9,90. Ale smysl pro humor má rozhodně potápky. Budeme teda... Díky. Řekla bych, že to asi nejspíš bude tím, že pravidelně cvičí. Tady Salo. Ahoj Martin, kde jsi? Strčíme v Maroku kvůli bouřce. Jak to vypadá? Packé jsme. A taky. Co? Jak se to sakra? Všechno ti řeknu později. Ty dorazí. Těžko říct. Teď to vypadá. Není tam někde herpeček? Je to. Bývalý klient. Teď je nezávislý. Občas půjčuje do čísla. A restauraci. Dík. Všechno zjistil. A ještě jedna věc. Těsně před tou bouřkou Jessa. vám odletěl pakistánský Pojď, obchodník. ke mně. Nový Pojď. Myslíme si, Jessa. Dík, ozvu se. Jsem to nedělala. Nemáš ho? Budeš se divit, ale ztratila jsem chuť, když jsem zjistila, že celý mý dětství byla lež. Nezačínej zase, všechno mi vyčteš později, ale teď se musíme o to dostat. Kde je vůbec hrabí? Zřejmě hledá cestu k nám na ostrov. Takže říct, že jsi tu sám. Já ho znám. Jak to vypadá? Kde jsou ty špatný? Jo, a tyhle všechny jsou pěkný, jo? No, jsou tam A budou v boudě, jo? no. Jo, ty moc díky moc. Asi do týhle boudě, Dobře, já myslím, že tam by bylo lepší. Pozor, pozor. Já vím. Vidíš, jo?
Jo, nevidím. Hele, chybí mi fialka. Fialka. A to po ní šlape. No, mi tam dej mezi ně. Už běží. No, tak. Tak si koupí hrášku. To máme pro tady paníka toho, jak se jmenuje? Lubína. Lubína. Luboš jako táta. Rovnou po nás schovala. To namoklo a To jsi moc hodnej. Domácí hygiena. Co? Tak by tam teklo, ale nevím. Ale ta fialková má hezkou hlavičku. Tati, dej tu nohu pryč. Jako, jen ti dávat čas.